Hody na Jižní Moravě jdou do svého finále. Jednou z obcí, která slaví hody na svatého Václava, jsou Dolní Bojanovice. Tentokrát jsme se vydali navštívit hodové pondělí, kde jsou přítomní místní krojovaní. A i tak jich bylo požehnaně, co říkáte? Jaký velký svátek jsou hody pro Dolní Bojanovice? Tak je to ta největší slavnost v Dolních Bojanovicích. Máme i na svátek svatého Václava a prožíváme to jak po té duchovní stránce, tak teda hlavně folklorně a tradičně. Takže dneska, včera to bylo i pro hosty, pro přespolní. Bylo tady asi 87 přespolních, dojelo Šohajů z okolních vesnic a dneska máme takové domácí hody. A před chvíličku jste mohli vědět, že jsme se fotili, takže aj tak je nás tady dost. Jak dlouho trvají hody v Dolních Bojanovicích? Tak máme už nějaké předhodové akce, to bylo v pátek, v sobotu. No a jinak začínáme slavnostní mši svatou v 10 hodin v neděli. A neděla, pondělí, zítra ještě v úterý budu. A další nedělu máme hodky s vinobraním. Jen mužáků se na tanečním place pod Zeleným sešlo přes 40. Chasa byla připravena vytancovat všechny, včetně malých dětiček v krojích. Potkali jsme dokonce velkého pamětníka a také druhého stárka, který přinesl i fotografie z hodů z roku 1965. Když na to vzpomenete v tom roce, je to jiné teďkom ty tradice? Mění se to, anebo to zůstává stejné? Mění se to, máče jinda, nejezdili tolik jako přes polních. Za nás jezdilo těch 20-30 přes polňáků. A v Bojanovici, jako když jsem stárkoval, tak nás bylo tak kolem 30 krojovaných. Takže teď je to jednou tolik, takže je to pohyb dopředu. Mě by zajímalo, jestli vás mladé, jestli vás to chytne samo, nebo vás k tomu někdo jakoby přiměje? Hodně z nás je v tom vychovávaných, takže to už pak jde všechno samo. Baví nás to, chodíme, tak tam není o čem. Jste dobrá parta? Samozřejmě, to je bez pochyby. Kolik vás je párů? My tady nejsme na párovaní, ale vychází to na 67 kluků letos a 65 holek. Program hodového pondělí se stává staneční zábavy chasy. Průvodem na plac přichází takzvané staré máze, což jsou starší chlapci a také mužáci. Je již tradicí, že tento den přijímají mužáci mezi sebe chlapce, kteří se v tom roce oženili. Vyhazují jej do vzduchu a poklepou symbolickým klíčem. Kroje, kroje a zase kroje. Velmi okatý je klobouček šohajů. Čím je výjimečný? Ne, tak zcela jsou výjimečné. Každopádně tady tohle je volavčí péro, které je velmi vzácné, protože to volavka je chráněný druh, takže to je taková extravagance, nebo tak bych to pojal. Na kroje jsme se zeptali osoby nejpovolanější, paní Markéty Maláníkové z Dolních Bojanovic. Za svou práci nese i tituly nositel tradice, mistr tradiční rukodělné výroby a šije kroje pro celé Podluží. Čím jsou výjimečné dolnobojanovské kroje? Výjimečné, no tak Podluží, tak hlavně červené kalhoty, červenice, dívky mají různobarevné sukně, rožky, mašle malované, molové vyšívané rukávy kluci. Jak dlouho trvá ušít takový kroj? Tak kroj vám takto celý neřeknu, ale třeba momentálně teda ty červenice šiju měsíc. Hody na Jižní Moravě přitahují lidi z celé České republiky a někteří fanoušci hodů se obzvláště na tuto událost pečlivě připravují. Já bych se využila tady tu příležitost a poděkovat všem, kteří tady ty naše krásné tradice udržujete, oblékáte si ty kroje, berete k tomu děti, mladé lidi. Je to nádherné a važme si to, že to tady takto máme. Děkuji všem, také kteří ty kroje šiju, vyšívají, připravují, naželi, naškrobí, no je to i drahá záležitost, ale myslím, že velice pěkná. Takže ať nám to vydrží co nejdál do budoucna.